Dceřina společnost Třineckých železáren Refrasil darovala městu dezinfekci pro mateřinky. Pro své žáky se v tomto týdnu otevřela základní umělecká škola. Nemocnice Podlesí je v plném provozu, navíc modernizuje svá pracoviště. Dobrý den. Možná tomu nebudete věřit, ale dnešní Třinecký magazín je v pořadí 1001. A to i díky vám, našim divákům. K více než 20 letům vysílání Třineckého magazínu se vrátíme krátce v závěru tohoto vydání. A teď už k aktuálním reportážím. V současné době funguje v Třinci pouze jedna mateřská škola, a to na Štefánikově ulici. Od pondělí 25. května už budou otevřené všechny školky ve městě a proto se musí jejich prostory na příchod předškoláků připravit. S tím pomáhají i místní firmy. Firma Refrasil, která je dceřinou společností Třineckých železáren, se rozhodla městu pomoci a darovala pro místní mateřinky dezinfekce a ochranné rukavice. Darovali jsme asi 3000 párů rukavic jednorázových, potom asi 20 litrů dezinfekce a asi 30 litrů nějakých dezinfekčních mýdel, dezinfekčních gelů. Tak, aby když se otevřou školy a otevřou školky, aby byl dostatek dezinfekčních věcí. A samozřejmě, pokud rodiče uvidí, že ve školách a ve školkách je bezpečno, tak se nebudou bát děti poslat do škol, do školek a to pomůže samozřejmě i nám, jakožto výrobním podnikům. Když jsem byla oslovena představitelem Refrasilu, co potřebujeme, tak vždycky je to dezinfekce, ale také hodně rukavice. No a dneska jsme tedy obdrželi dar, který hodně pomůže právě na to otevření mateřských školek, protože paní učitelky už se moc těší a já bych chtěla jenom říct, že i rodiče budou určitě klidnější, když budou vědět, že školky jsou připravené tak, aby byly děti v bezpečí. Také společnost Refrasil bojuje s vysokým počtem zaměstnanců, kteří jsou nyní na ošetřovném a tím zákonitě chybí ve výrobě. Samozřejmě, pokud jste nějaké úřady nebo administrativní počítačové firmy, tak se dá dnes již v převážné většině pracovat z domu, z home office, ale bohužel my jako výrobní podnik potřebujeme ty lidi ve výrobě a na určitých specifických místech je těžké je nahradit. Po celou dobu koronavirové epidemie se na město obracela řada představitelů firem, ale i jednotlivci, jak by mohli pomoci. Jejich nabídek a spolupráce si proto město velmi považuje. 18. května se po vynucené pauze znovu otevřely dveře Třinecké základní umělecké školy v rámci individuální i kolektivní výuky. Vstup jen pro žáky školy a dezinfekce rukou za dveřmi. Každý z žáků také musí učiteli odevzdat čestné prohlášení o své bezinfekčnosti. To jsou některá z opatření, která musela základní umělecká škola v rámci svého znovu otevření nastavit. Těch podmínek je celá řada, byly to nějaké prostorové hygienické požadavky. Podařilo se nám vše zajistit, takže momentálně jsme otevření, týká se to všech poboček a všech oborů. Ale možná taková zásadní informace, pořád platí ta dobrovolnost na straně rodičů, to znamená, je to na nich, jestli se rozhodnou k nám naše dítě poslat, vlastně k výuce ve škole, k výuce prezenční. Pokud ne, ať dají vědět svým učitelům a budou pokračovat té výuce na dálku, jak byli zvyklí doposud. Zájem o výuku projevilo prostřednictvím svých rodičů zhruba 75% žáků. Dáváme i tu možnost například se rozhodnout, já dám příklad, pošlou své dítě třeba do hodiny hry na klavír, ale třeba nějaké kolektivní předměty, souborová hra, nauka o hudbě, tak tam se třeba rodiče rozhodli své dítě neposlat a my samozřejmě i tady tohle tolerujeme. Jako každým rokem zve základní umělecká škola v červnu nové zájemce o studium hudebního, dramatického nebo výtvarného oboru k přijímacímu pohovoru. Přesně ten termín můžu říct je od 8.6., kdy zvou všechny zájemce o studium na naší škole. Jediná novinka je asi v tom duchu, že teď vlastně zájemci si vyplňují přihlášku novou, nový typ přihlášky, samozřejmě online, na dálku přes internet, kde si vyberou nejenom předmět a studijní zaměření, které chtějí studovat, ale vybírají si i čas a termín té přihlášky. Tím samozřejmě zamezíme nějakému zhromažďování většího počtu osob na chodbách. Budou i tak možná dodržet nějaké ty hygienické pravidla, hygienické podmínky. Všechno důležité a vše podstatné se zájemci o studium na naší škole mohou dovědět na našich webových stránkách. Postupné uvolňování zavedených opatření souvisejících s novým typem koronaviru umožnilo vrátit se nemocnicím k jejich běžnému provozu. V nemocnici Podlesí se opět operuje v rámci akutních i plánovaných výkonů a otevřené jsou rovněž ambulance odborných lékařů.
Stejně jako všechny nemocnice v republice, musela i Nemocnice Podlesí upravit svůj režim a připravit se na nával pacientů nakažených COVID-19. Díky dobře zvládnuté epidemii tento scénář nenastal a nemocnice může opět fungovat bez omezení. Vracíme se zpátky do normálu, prakticky operujeme na všech odděleních tak, jak jsme byli zvyklí v předcovidovém období. Ambulance jedou v plném obsazení. Jsme mírně limitováni některými objednacími dobami. Dáváme si pozor na to, aby se pacienti ve větší míře nestřetávali v čekárnách, případně v prostorách nemocnice. Zatímco na začátku koronavirové epidemie byli všichni příchozí vyšetřeni, dnes již lidé téměř nepocítí nějaké restrikce. Omezení je minimální, triáž jsme výrazně zjednodušili, pouze na dotazy při vstupu do prostor lékaře, sestry a budete dotázáni, zdali jste infekční nebo nejste infekční, zdali jste v karanténě nebo zdali jste v kontaktu s někým, kdo má prokázaný COVID. I u některých ambulantních vyšetření budou muset projít pacienti testem na nový typ koronaviru. Vše se však od svého lékaře dozví s dostatečným předstihem. Zde jsme udělali výraznou úpravu. Vytipovali jsme opravdu nejrizikovější výkony, kde je vysoké riziko přenosu onemocnění COVID-19. Tyto výkony jsou prakticky vždy spojeny s nutnou hospitalizací a u těchto pacientů tento výkon plánujeme, nebo tuto diagnostiku plánujeme před tou hospitalizací, tak abychom zbytečně neprodlužovali délku pobytu pacienta čekáním na pozitivní nebo negativní výsledek covidu. I přes koronavirovou epidemii Nemocnice Podlesí neustále pracuje na modernizaci svých pracovišť. Aktuálně se dokončují práce na elektrofyziologických sálech. Podařilo se nám koupit a pořídit nový rentgenový stůl, to vidíte za námi. Teď jsme ve fázi, kdy dokončujeme ty stavební přípravy. V průběhu asi 14 dnů bychom měli celou tu rekonstrukci mít hotovou a mohli bychom začít to po covidové období zcela s moderným a novým přístrojem. Už se na to všichni těší. Do této modernizace investovala nemocnice desítky milionů korun. Elektrofyziologické sály jsou denně využívány, a to jak na ranní, tak odpolední provoz. Paralelně jsme spojili modernizaci toho sálu ještě se sálem vedlejším. Toto je naplánované na druhou etapu. Celá ta modernizace má za cíl výrazně zlepšit komfort jak pro pacienty, tak pro ošetřující personál. Výrazně jsme schopni snížit dávku rentgenového záření, kterou dostává jak ten pacient, tak samozřejmě dlouhodobě i ten personál, který na takovýchto pracovištích pracuje. Veškeré aktuální informace o zavedených opatřeních a dalších změnách naleznou lidé na webových stránkách www.nemocnicepodlesi.agel.cz. Členové třineckého florbalového klubu se po přestávce způsobené virovou pandemií vrátili na palubovku haly Stars alespoň k závěrečným tréninkům nedokončené sezóny. O té by s největší pravděpodobností za normálních okolností mohli mluvit jako o nejúspěšnější v posledních letech. My jsme celou dobu měli takový ten pocit z otevřené sezony, byť teda byla oficiálně ukončena, tak pořád to v člověku leží, že vlastně takové to oficiální ukončení tam nebylo. Takže v momentě, kdy my jsme se dozvěděli, že zase je Stars otevřený a můžeme trénovat, tak jsme se rozhodli udělat každé kategorii takový závěrečný trénink, kterým prostě tu sezonu chceme zamknout. To je úplně super být zpátky tady. Já říkám, prostě někteří z nás tady byli 8krát týdně a teďka konečně se vrátí zpátky na hrací plochu. To je úplně úžasné, prostě jsme zpátky doma. Většina týmu třinecké florbalové rodiny nedokončené sezóně sahala po vynikajících výsledcích. Vedení klubu by tak mohlo nebýt epidemie hovořit o jedné z nejpovedenějších sezón. Pokud se mám dívat na to z hlediska celého klubu, tak za nás byla hodně úspěšná. Dařilo se jak mužům, ženám, tak potom i mladším kategoriím, juniorům, dorostencům a dalším, takže nechtěl bych na někoho zapomenout, ale ta sezóna byla rozběhnutá výborně. Přibývaly nám děti do těch nejmenších kategorií, přípravka, LFC a podobně. A měli jsme z toho takový pocit, že ty děti se zlepšují, že k tomu získávají vztah, takže ta sezona byla určitě dobrá. Muži v celostátní divizi jako nováček soutěže ukázali obrovskou kvalitu. V rozhodující části play-up je ovšem porazil soupeř bez hokejek. Možná právě koronavirus jim v letošní sezóně vzal další postup do vyšší soutěže. Dívám se na to tak, že je to obrovská škoda, protože v mužích z pozice nováčka jsme měli ten postup do vyšší ligy na dosah. Brno bylo určitě kvalitní a potvrdilo vlastně to, že skončili první po základní části. Upřímně jsem to čekal trošku snadší,
hráči proti ním. Ono se to protáhlo potom na vlastně ten maximální počet zápasů. Rozhodovalo se až přes týden ve středu, takže byl to velký boj a myslím si, že jsme překvapili, že jsme vyhráli. Ještě ve středu jsme s chlapama vlastně slavili ukončení série proti Brnu a postup do dalšího kola a v pátek jsme měli konec sezóny. Třineckým mužům nevyšel ani postup od jednacího stolu. Probíhala nějaká iniciativa a několika týmů, kterou jsme podepsali mimo jiné i my, ale nakonec to bylo víceméně smeteno ze stolu a rozhodlo se, že se ta sezona bude opakovat. Vynikající sezónu ve druhé nejvyšší ženské florbalové soutěži odehrály třinecké ženy. Ani oni se z postupu radovat nemohli, přestože k němu také měli velmi blízko. Děvčata měla minimálně stejně velkou šanci postoupit jako chlapi a řekněme, že tu jejich ligu vyhráli docela suverénně s náskokem nějakých 8 bodů po základní části, takže tam jsme cítili, že ta šance je opravdu velká. A rozdíl byl akorát v tom, že to play-off ještě nebylo v tak pokročilé fázi jako u těch chlapů, takže nám tam zbývaly nějaká 3 kola ještě k postupu, ale věřili jsme tomu, že bychom ten postup udělat mohli. V hale Stars jsme sledovali závěrečný trénink dvou chlapeckých kategorií. Právě dorostenci na třetím místě a hlavně suverénní junioři byli po přerušení sezóny zklamáni, že končí bez jistého postupu. Sezóna byla ne dobrá, určitě vynikající pro nás, skončili jsme na prvním místě. To nám ještě chyběly 2 dohrávky, 2 zápasy. Určitě bychom si to pohlídali a s klukama jsme si psali a tak společně jsme truchlili, no. Všichni jsme si šli za tím cílem a bohužel to nevyšlo. No. Mládežníci ve svých soutěžích prokázali herní kvalitu, která by v nové sezóně měla díky nejstarším juniorům přejít k třineckým mužům. Prostě se chceme porvat o ty místa v tom Ačku, vidíme před sebou super kluky, super vzory pro nás a chceme být ještě lepší než oni a chceme to tady posouvat. Je to hlavně dobrá vizitka našich trenérů všech mládežnických kategorií, že to fakt dělají dobře tu práci a po těch několika letech, co jsme to rozběhli, to začíná nést ovoce a byl jsem na několika zápasech většiny těch mládežnických kategorií a bylo opravdu vidět, že to není jenom o výsledcích, ale že fakt hrajou už florbal, na který se dá koukat a který má nějakou budoucnost, takže určitě super příslib do budoucna. Klubová nejbližší budoucnost je jednoznačně předvídatelná. Z nejvyšších ambicí klub v další sezóně ustoupit nehodlá v žádné z kategorií. A tak je příprava letní přípravy v plném proudu. Bude to ve stejném scénáři jako loni, konkrétně u chlapů povedou nám letní přípravu kluci z Fit Factory a ve stejném režimu jako loni, navíc letos k tomu přibudou i ženy, které nám budou připravovat taky, takže si od toho slibuju jednak kvalitně připravený tým, ale hlavně co se nám osvědčilo i letos, bylo to, že se nám úplně vyhýbala zranění. V nové sezóně to třinecký klub jednoduché mít nebude, ale postupy, které jim v letošní sezóně sebral virus, budou chtít vybojovat znovu. Nemocnice Třinec od středy 20. května nabízí provedení testu na protilátky proti koronaviru, který způsobuje onemocnění COVID-19. Vyšetření je prováděno ze vzorku krve odebrané ze žíly. Cena pro samoplátce je stanovena na 528 korun. Odběry se provádějí v pracovních dnech v odběrové místnosti klinických laboratoří v hlavní budově v druhém suterénu. K testování je nutné se objednat na telefonním čísle 558 309 613, a to v době od 10 do 12 hodin. Výsledky jsou k dispozici do 2 hodin a lze si je vyzvednout osobně nebo budou zaslány elektronicky. Kvůli nepříznivé epidemiologické situaci kolem dolu OKD vyhlásil hejtman Moravskoslezského kraje Ivo Vondrák ve čtvrtek 21. května zákaz návštěv v pobytových a zdravotnických zařízeních kraje. Na jeho doporučení rozhodlo o zákazu návštěv do odvolání v domově na Sosně a v Nýtku, také vedení sociálních služeb města Třince s ohledem na ochranu seniorů a zaměstnanců. Připravili jsme pro vás další díl pořadu Na návštěvě u sousedů. Podíváme se třeba na stavbu jednoho úseku slovenské dálnice D1, zahájení letní sezóny na Velké Rači nebo obnovení provozu muzeí na Slovensku. Na návštěvě u sousedů uvidíte na tomto programu po bystřickém reportu na našem webu nebo YouTube kanále. Ještě před koncem se ohlédneme za tisíci vydáními třineckého magazínu a sportu. Podíváme se, jak se měnily jeho znělky a také moderátoři. We'll be right back.
Vítáme vás z videostudia Třineckých železáren, které společně s naší kabelovou televizí Třinec připravilo už třetí televizní vysílání z Třinecka. Poslední vánoční vysílání bylo mimochodem nedávno oceněno třetí a současně také diváckou cenou v konkurenci 22 kabelových televizí z České republiky. Třinecký magazín je tady pro vás a já vám kromě krásného dne přeji, aby se vám naše dnešní vysílání líbilo. Přeji hezký den. Otevíráme 91. Třinecký magazín. Poslední předprázdninový magazín právě začíná. Snad vám jeho obrazové informace přijdou vhod. Krásný den plný dobrých zpráv. Vítejte u sledování posledního třineckého magazínu před prázdninovou přestávkou. Dobrý den, jsem rád, že jste si našli čas na náš třinecký magazín. Doufám, že jste si užili teplých letních dnů a jsem rád, že vás můžu přivítat u našeho magazínu. Dobrý den, vítejte u třineckého magazínu. Vítám vás u jednoho z posledních magazínů v tomto roce. Dobrý den, s koncem prázdnin se Třinecký magazín zase vrací zpátky do studia. Vítejte u jeho sledování. Dobrý den, vítejte u vánočního vydání Třineckého magazínu. Dobrý den, jaro je tady a s ním i další vydání Třineckého magazínu. Dobrý den, týden utekl jako voda a my přinášíme nové zprávy z Třinecka. Díváte se na přehled nových zpráv z našeho regionu. Je tady nový Třinecký magazín. Vítejte u něj. Dobrý den ze studia regionální televize. Vítám vás u sledování Třineckého magazínu. Dobrý den, je tady Třinecký magazín. Dobrý den, vítám vás u posledních dubnových zpráv z našeho města. Milí diváci, vítám vás u dalšího dílu Třineckého magazínu, tentokrát s datem vydání 3. června. Dobrý den, milí diváci, vítám vás u sledování nového dílu Třineckého magazínu. Dobrý den, vítejte u Třineckého magazínu. Dobrý den, vítejte u dalšího Třineckého magazínu. Je tady poslední zářijové vydání Třineckého magazínu a já vás u něj vítám. U sledování sportovních zpráv přeji hezký den. Po dva měsíce jste měli možnost sledovat reprízy reportáží, které jsme pro vás během roku připravovali. Dobrý den u sportu se silvestrovským datem premiéry. Hezký den u sportu z Třinecka a reportáže, která vás pravděpodobně v letošní sezóně naposledy schladí ledem. Dobrý den, startuje chladnější sport, tak se dobře oblečte. Náš vtipný a nápaditý kolega Marcel uzavřel ohlédnutí za historií Třinecké televize. Jsme rádi, že jsme mohli přinášet čerstvé a zajímavé zprávy a budeme se o to snažit i dál pro vás, naše diváky. Za celou naši redakci vám děkuji za pozornost a těším se někdy příště zase na viděnou.